Čus, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si ukážem věci, co přidali do 17 verze. Do 17, no já už mám dvojku 17, 017 dvojku, a co přidali do 17. Si ukážem. Já si vytvořím svět a tak, jsem tady, ještě načte svět, tak to jsem si rovnej, tady se to načte, please, ne, to jsem neříkal, já, tak, první věc, co přidali, za moba, to je, myslím, ne, to není novej. Že si tak mě můžete zajtovat tohle, ale to myslím, že není novej. No, není novej, ale novej je nevím, tohle to neje, ne, to je zimní skeleton. To myslím taky, že přidali, taky s ním. Potom i to byl, takhle. Tady. Polární medvídek. Padaj servery. Padaj servery. Potom tady přidali. To si ukážu nakonec. A další věc, co přidali 17. Je tohle a tohle. Každý ví, že když se teleportuje, že se může teleportovat. Už to padá. Ale někdy se vám může objevit taková fialová podpůrka. Tady ta, přesně tady ta. Je ta fialová podpůrka. Jo, tady je to. No, a potom je to, já mám kalouky v ruce. Tady ta. To je, když házíte perly. Teď mi to jistě nejde, protože jsem na rovném světě. Tak vám to nejde portál. A ještě přidali. Tohle nevím. Počkej, co to je vlastně? Schůlme. A teď si ukážem, co umí v bojích. Teď si vyspavnem třeba sněhuláka. Já to vím, ne, to je jasný. Sněhuláky. Dýně se. Aby si třeba tři sněhuláky. A v nedu letí a hit. Víte to? A takhle to hra si dáte. A když ho budete bouchat, tak se může i teleportovat. Mě taky trefil. Viděli jste to? Tak budu umřel, ale někdy se může teleportovat. Víte, ten se teď teleportoval. Když se teleportuje, prostě. Další, co přidali, je tento Blackfire. Má tu takovou, ne, tohle je XP, že já jsem to spletl. Tady je tohle, což je dragodech. Dračí dech. Nevím, jak jsem to stále, protože dragon dobrý. A on prostě, no,
tak jak moc mi opadá dech a vy se když máte ručku prázdnou, tak můžete vzít. Takže. A potom tady mám křídla. Křídla, prostě lítající křídla přidali do Minecraftu. Jo, je to tady. Neumím s tím lítat. Ne! Takže musí být velké výšky, ale já to lítat, ale což můžeme zajímat křídla, dostanou křídla a máme tady i hlavu dragoní. Hello, it's me. Hello, it's me. A mělo by redstone, kde to má tu ne. A nevím, proč je redstone tady. Jak jsou ty hlavy? Ne. Měl by otvírat pusy. Zkusím redstone torch. Jo! On otvírá pusy, vidíte? Dávej mu život. Vy mě otvírají pusinky. To je nádherný. Necháme hlavy hlavama a čau ty medvíčku. Můžu ti bratry? Ne, dále. Potom tu přidali ty skeletony, co jste viděli. Potom tady to. Lampy. Sakra, jsou to lampy, já to vím. Jsme používali, jsou hustý. Takovýhle lampy. A ještě, co tam přidal? Ještě tady hodně. Ještě tady jedna, co můžeme přidat. Tady. Což je. To je taková hádanka. Kdo uhádne, co tohle je? Napište do komentářů. Něco vyhrajete. Kdo uhádne, co je tady. Taky dobrý. Tak jdeme dál. Napište do komentářů jistě, co dobré, jo? Potom tu přidali seba. Přidali hodně? Ne, nepřidali hodně, kecam. Ale no, možná přidali tady to, ale já nevím. Ale vypadá pravdu. Přidali jsme to na, potom přidali tohle. Dračí vajíčko. Koukejte, co se stane, když na ně kliknu. Budou se teleportovat, to je zajímavé. A teď to úplně jinde, to problém. Hej, tady jeden. Jenom tady přidali. Jo, to je všechno. Budu si ještě něco ukazovat, protože tady to bude asi. Si vezmeme tady to a tady to. Jo, pak ho přidali. Sakra. Jo, pak ho přidali. Fakt. Je tady náš slavný vidr. No, vidíte, ničeho tam to vají. Ne! Moji dráčci. Ne, jeden nemá točit. Ne, ty máš jít. No. Víte, klítá. Ne, oni otvírají pusinku, už ne. Ohoho, on to ovládl. A takhle poletě bude ničit všechno živé. Teď
tak já si s vámi loučím, protože si to nejdeme. A pro tento den se s váma loučím. Pokud se vám toto video líbilo, tak čus!